Ahoj, vítám vás u druhého dílu ze serveru Survival Games, já jsem Cody a dneska se podíváme na Pineball a pak se podíváme na tu první parkour mapu, takže se rovnou připojíme. T/pb jako Pineball join, enter, objevíme se tady, vidíte, že mám lopatu u sebe, to má být něco jako nůž. A už jsem umřel poprvé. Občas to bude chvilku. To, pak to mám sněhový koule, těma se dá střílet a tě vyřazujete proti hráče. A pak vidíte, že mám vajíčko u sebe. A to, no, zase mě někdo zabil. A to vajíčko dělá, toto je něco na způsob granátu. Kam utek? Tady je. Umři. Tak, jo. Když někoho takhle zabijete, tak jakoby uhodí blesk a zase jsem umřel. A jak, čím víc umíráte, tak občas se stává, že se to seká, jak se vždycky načítají ty čanky okolo vás. Takže je nejlepší neumírat, protože se to vždycky na chvilku začne kousat. Pak je nejhorší, když vás třeba 4x, 5x za sebou řadě zabijou. Vezmeme si granát do ruky. Jdem nikoho odpálit. Tady se zabili. Tak pojď. Bum, granát, nic, neumřel. Škoda. Tak jinak tato mapa je, myslím, jediná tady. Moc velká není, je to takhle dokolo, je to dělaný ze sandstoneu a sandu. A nějaký stromečky tady jsou, tamhle se dá chodit nahoře, tam je spíš pro respawnování, jsou tu dva baráčky a tím tato mapa končí. Je to spíš tak na odreagování. Tak, podíváme se sem. Aha, jde po mně, umři. Ano. Další. A už mě dostali. A zabil jsem si tři. Já tamhle dole vidíte, vlevo dole je jakoby chat, co taky se ukazuje. Kdo koho zabil. A když jich zabijete víc za sebou, tak to různě píše nějaký ty killstreaky. A teď se mi to zase začalo lagovat strašně. Zase jsem umřel. Tak, jinak tato mapa je jenom o tom chodit a mlátit se do nekonečna furt do kolečka. Takže si zabijeme ještě pár lidí a pak se půjdeme podívat na tu parkour mapu. Tohle. Kde je ještě někdo? Tamhle. Granát, umři. Tak, někdo jde po mně. Tak, tady je. Pojď, umři, umři. Další, teď se mi nějak vede. Jo, jinak když stoupnete na ten pressure plate, co je někde na zemi, tak vás to teleportne na nějaký místa. Je to propojený, ale já jsem tohle to zatím moc nehrál, tak přesně nevím, kam který pressure plate vede. Tak mě zase zabili. Neutíkej. Granát po něm hodím. A trefil jsem se? Netrefil jsem se. Jo, tady je zase ten zasyslený. Dobrá, tak zkusíme dát ještě pár kilů a budeme se podívat na ten parkour. A to je strašně, jak vždycky se to začne loadovat, jak se vám to začne sekat. Ej, granát. Ano, a je po něm. Tak, kde je kdo? Au. A teď jsem spadnul do vody. Tak počkáme, než nás někdo... Aha, se mi to nějak kouslo. Dobrý. Granát. A
tak bůh ví, kam jsem ho hodil. No teď se to nějak začalo strašně sekat. Vyběhneme na budovu a končíme. Myslím, že pro ukázku to bohatě stačí. Tak dáme té lomeno. Aha, tak jsem to evidentně napsal blbě. Tak. A podíváme se na tu první parkour mapu. Nebo že bychom si zašli nějakou arénku. Tady nic. Tady nic. Zkusím jenom takhle ty největší, co tu jsou. Jinak ten šíp, co mám v ruce, tak funguje něco jako informačka, když na něj ťuknu pravím, tak se mi objeví info, co tu všechno je. Jo, tady připojení na parkour. Odejít, tak se připojíme na parkour. Nebo ne? Dobrá, tak to dáme ručně, lomeno P join. Jsem zvědavý, jestli... Jo, vidíte, dole se objevilo checkpoint první z 8. Tak, sem. Tady druhý z 8, ale jelikož tu ty lidi stojí, tak prd vidím. Takhle. No, co... Jo, a vidíte, spadnul jsem do vody a hnedka jsem se portnul nahoru. Ne. Zase mi to nějak nejde. A... Bože, tohle je to úplně zbožňuju, když ti lidi se sem stoupnou a pak tu půl týdne stojí a nehnou se. Pak stejně přeskočí o jeden blok a spadne. No, já mám teda co říkat, já taky padám neustále. Ale aspoň se trošku hejbu a nejsem na jednom místě furt. Výborně. Máme třetí. Ne. To jsem moc přehnal. Radši to budeme brát po jednom. No tak. No. Nějak mi to dneska nejde. Ještě párkrát vyzkoušíme, když takto střihnu, protože aby jsme tady 5 minut koukali, jak se snažím skočit na nějaký šutr. A tohle je přesně ono, tady stojí, kouká a nemůžu se ani pořádně porozhlídnout, jak mám skočit a kde je konec. Ano, výborně, a teď doufám, že nespadnu, protože ještě mě čekají dva skoky do checkpointu. No, výborně, super, tak jsem spadnul. Tak a teď doufat, že to neskazím, výborně, čtvrtý checkpoint. Sem, sem. Pátý checkpoint a teď tu zase strašně moc lidí musí stát a nemůžou sehnout. Škoda, že tady nejde schazovat. Protože tyhle ty mám vážně nejradši, co tady stojí a... No tak. Tak aspoň... Ne, on si stoupne na kraj, aby nikdo neviděl. Ne. A dneska mi to vážně nějak nejdou ty jumpy. No dobrý. Ještě sám padám prostě zpátky. Ne, proč to nejde? Ne, a když konečně se rozběhnu, tak to přeskočím. Tak. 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 Ne. Taky nic. Zase jsem spadl.
No, nejlepší to bude, až se dostaneme tamhle. Tam strašně moc lidí čeká, zase tam jsou ty, co stojí a nic nedělají, protože tady na to se skáče strašně blbě. Celou dobu to jde. Prostě tamhle je to nejhorší, výborně. To je šestý checkpoint. Tamhle je sedmý, u toho jsme hnedka, ale tamhle to bude těžký, protože to dělalo problémy i mě, tam to nejspíš střihneme. Ne! Tak jsem spadnul. Super. No, teď jsem to ještě přeskočil. Tak. Ne. Já se k tomu sedmému checkpointu asi nedostanu. Buď to přeskočím, nebo nedoskočím. Ano. Sem. Ano, vidíte opět další antitalent. No. Teďkon to bude hodně těžký, protože tady je strašně moc lidí. Tamhle na těch dvou taky moc lidí. Ani pořádně rozběhnout se nemůžete, nevidíte ani kam skáčete. Tak, konečně tady. A teď to je zase strašně moc lidí, kteří se rozhodnou právě teď skákat. No, a když se tam konečně dostanu, tak ani neskočím prostě. Bomba. A zase, to je jako vážně. Zase nic. Jak vidíte, tak tady prostě tenhle je jump, na kterém se úplně všichni prostě zaseknou, protože strašně blbě se mi tam doskakuje. Mně se to povedlo snad zatím jenom jednou. Za A je tu strašně moc lidí a za B je ten skok tak blbej, že se tam strašně blbě musí doskočit. No dobrý, zase jsem spadnul. Dobrá, já to teďkon střihnu a až budu tamhle nahoře, tak se znova ozvu. Ahoj, tak jsem zpátky. Bohužel parkour jsem tu první mapu nedodělal, protože půl hodiny jsem to zkoušel, ani jednou jsem tam nedoskočil, tak jsem si pěkně zanadával. A řekl jsem si, že aspoň nahraju ještě další arénku, co tady je. Tohle je, myslím, aréna číslo 3. Tak první, co si uděláme, je lomeno kit gold. Gold meč. Dáme si goldový meč a arena odstartovala. Tak naběhneme do truhel. Ne, všichni mi všechno berou. Tady taky nic, taky nic. Bohužel ještě nemám moc projetý tyhle mapy, takže nevím přesně, kde jsou bedny s nejlepšíma věcma a tak. Nevadí, tamhle před sebou někoho máme. Máme zlatý meč. Tak ho dojdem ulovit. Chtělo by to pak nějakou bedničku aspoň sílem najít. A tamhle jsou dva. Je tam bednu. Nikdo z nich nemá. Jablíčka. Tři. Výborně. Jo. Mlátím tím mečem. A tady se dá někam propadnout. Jo, tenhle. Aha, on mě zabil. Tak toho jsem si vůbec nevšiml, tak tohle to byla hodně rychlá arenka. Nevadí, já myslím, že to pro dnešek bohatě stačí. A uslyšíme se u dalšího dílu. Tak zatím ahoj.